Čau bambulky a bambuláci. Do Bambule TV nám posíláte vaše videa, která natáčíte doma. A my jsme se rozhodli ta nejlepší zveřejnit. Tak se na ně pojďme podívat. Chcete, abyste vypadala jako mořská pana, radši si kupte monopoltev, kterou vám teďka ukážu. Poltev, pořád jste ve vodě rychlý, zatímco jenom s kostýmkem. No to si moc nezaplavete, jak už jsem několikrát říkala. Proto buď oboje, anebo jenom monopoltev. Zejména proto, když si nejste jistí, jestli vás bude mermaiding bavit, nebo jestli na to budete mít sílu, tak si radši kupte jenom monopoltev. Je přece na myslím, že i levnější. Doufáme, že jste se něco dozvěděli. A teďka poslední rada. V některých e-shopech se dá na váš kostýmek koupit ochrana. Znáte to, plavete si v bazénu a tím, jak plavete, tak si odíráte kostýmek a je to přece jenom takový neoprén, takže se vám to může dost lehce prodřít. Teďka pár tipů na to, aby se vám to nestalo. Bez ochrany může váš kostýmek skončit takhle. Není to úplně to nejhorší, ale přeci jenom byste si to měli pořídit. Teď vám ukážu, jak to vypadá s ochranou. Nalepené ochrany, ale pořád lepší než nic. Podívejte se sami, chtěli byste radši, aby se vaše poutev zničila, anebo aby aspoň vypadala takto. Doufáme, že s tím povídáním jsme vás fakt moc neunudili. A teďka se můžeme vrhnout na video z bazénu. Tak jdeme na to! Video líbilo! A že mu dáte like a odběr. A každý
každopádně doufáme, že jsme vám ten den tím videem aspoň trošku oživili. A že můžete vidět na naše krásné vlásky po bazénku. No nic. No každopádně taky doufáme, že se vám tohle video líbilo, že mermaiding vás aspoň trošku zaujal. A že jste taky dozvěděli, co to je. Víte, že na mermaiding můžete chodit i na kurz? Já jsem to říkala už na začátku. Zvláštní. To je v podstatě všechno, co jsme chtěli říct, už tady moc dlouho blábolíme. No a každopádně se můžete těšit na další díly, teda pokud dáte like a odběr. A každopádně příštím díle, pokud dáte like a odběr, uvidíte challenge, nebo nějakou sketch, nebo už něco zábavnějšího. Nechte se překvapit, už to nebude jenom učení. Je. Tak se mějte, čus! Dík za videa. A co ty? Chceš tu být taky? Tak nám pošli odkaz na video na náš mail. Tak čau u dalších vašich videí.